Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na dnešní přednášce na téma Domy s téměř nulovou spotřebou energie po 1. lednu 2022, také označovaný jako NZEP2. Mé jméno je Michal Šenkýř a pracuji jako produktový technik pro společnost Wienerberger. Hlavním cílem této přednášky je představení teoretického rámce a také praktické ukázky. Co nás dnes čeká? Nejdříve se podíváme na definici a legislativu. Poté přejdeme ke změnám dle vyhlášky po roce 2022, až se dostaneme k praktické části, jak splnit požadavky NZEP2. A závěrem bych vás seznámil, co nás ještě čeká v blízké budoucnosti. NZEP2. Slovo NZEP vychází z anglického překladu Nearly Zero Energy Buildings. Je to budova s téměř nulovou spotřebou energie, plnící požadavky dle vyhlášky 264/2020 sbírky po 1.1.2020. Zjednodušeně řečeno, budova, která má kvalitativně přísnější požadavky na obálku budovy, dobře regulované vytápění, větrání i osvětlení, technické systémy pokrývající spotřebu energie s vysokou účinností a budova bude zásobována částečně z obnovitelných zdrojů energie. Hlavním rozdílem mezi NZEP 1 a NZEP 2 je hodnocení na základě primární energie z neobnovitelných zdrojů. Jak si můžete všimnout, obrázky jsou totožné a může tomu i tak být, jelikož vzhledově můžou budovy vypadat úplně stejně. Jak jsem hovořil o primární energii, primární energie je energie, která neprošla žádným procesem přeměny. Dělíme ji na obnovitelnou a neobnovitelnou. Obnovitelná energie je získávána například ze slunce, větru, vody anebo biomasy. Neobnovitelná je získávána zejména z neobnovitelných zdrojů, jako jsou například fosilní paliva, což je uhlí, ropa, zemní plyn anebo jaderná energie. Pro hodnocení volby zdroje vyhláška 264 používá faktor primární energie z neobnovitelných zdrojů, což je bezrozměrný podíl mezi potřebou neobnovitelné primární energie a potřebou energie dodané na hranici budovy. Vyhláška také uvádí tabulku faktoru primárních zdrojů energie, z které můžeme vidět, že elektřina má nejhorší faktor, tedy volba zdroje a paliva neboli energonositele je pro návrh velmi důležitá. Nyní bychom si něco řekli málo k legislativě. Základní vyhláškou pro NZEP je vyhláška 264/2020 sbírky o energetické náročnosti budov. Požadavek na výstavbu NZEP vychází ze směrnice Evropského parlamentu, která vyžaduje, aby všechny projekty novostaveb od 1. ledna 2020 byly budovami s téměř nulovou spotřebou energie. Vyhláška také myslí na rekonstrukce, a to na rekonstrukce s navýšenou vytápěnou plochou více než 2,5x a pro tyto rekonstrukce platí stejné požadavky jako pro novostavby. Nyní se dostáváme už k podrobnější a hlavní změně vyhlášky 264 po roce 2022, a to je ta, že od 1.1.2022 dochází ke změně metodiky uplatnění hodnocení, přesněji o snížení referenční hodnoty primární energie z neobnovitelných zdrojů. Z tabulky je možno vidět, že snížení referenční hodnoty primární energie se dělí na obytné zóny a jiné než obytné zóny, a obytné zóny se ještě dále dělí s plochou do 120 m čtverečních a nad 120 m čtverečních. Dalším faktorem, který ovlivňuje tuto tabulku, je měrná potřeba tepla na vytápění. Nyní se podíváme na praktickou ukázku použití této tabulky. Pro tuto ukázku jsem vybral dva příklady. V jednom příkladě se jedná o patrový dům a v druhém o bungalov. Pro patrový dům, jelikož má kompaktní tvar, je snížení primární energie z neobnovitelných zdrojů okolo 45 až 40%. Zatímco u bungalovu, který má mnohem větší plochu obálky budovy, i když stejný objem nebo stejnou plochu energeticky vstažnou, tak to snížení primární energie je mezi 50 a 55%. Pokud bychom to srovnali s
odečtem primární energie před rokem 2022, tak to tak platilo jednoduché pravidlo, kdy pro rodinný dům to bylo 25% a pro bytový dům 20% a pro ostatní budovy 10%. Z toho je patrné, že pro jiné než obytné budovy se zpřísnily požadavky více než 4x a pro bytové zóny je to až 2,5x. V souvislosti se změnou vyhlášky po roce 2022 nedošlo ke změně vzhledu průkazu energetické náročnosti budov. Došlo pouze v levém dolním rohu ke změně data. Dříve bylo zde uvedeno požadavky pro výstavbu nové budovy do 31.12.2021 jsou, případně nejsou splněny. A nyní zde bude uvedeno požadavky pro výstavbu nové budovy od 1.1.2022 jsou anebo nejsou splněny. Nyní se již dostáváme k praktické části, a to, jak splnit požadavky NZEP 2. Vždy volit komplexní přístup a nesnažit se vše zachránit jednou konstrukcí nebo jednou technologií. Principem je navrhovat stavby kvalitní, dlouhodobě udržitelné, s minimem údržby a nízkou uhlíkovou stopou. Dále se podíváme na možné dílčí řešení, jak dosáhnout komplexního přístupu k splnění požadavkům vyhlášky po roce 2022. Jednou z možností je optimalizace tvaru a orientace ke světovým stranám. Vybral jsem si zde zase dva příklady. Na prvním příkladu jsem si vybral kompaktní tvar, na druhém komplikovaný tvar. Tyto příklady mají společné to, že energeticky vztažná plocha je u obou příkladů 200 metrů čtverečních, avšak u kompaktního tvaru, což může představovat například patrový dům, je celková plocha obálky budovy 480 metrů čtverečních. Oproti tomu komplikovaný tvar, což může představovat velmi zajímavý bungalov, je celková plocha obálky 780 metrů čtverečních. Komplikovaný tvar má v uvedeném příkladě o 62,5% vyšší celkovou plochu obálky budovy a tudíž i vyšší měrnou potřebu tepla na vytápění, což nám v tabulce, kterou udává vyhláška, velmi zkomplikuje určení odečtu energie. Orientace ke světovým stranám je také důležitá. Je důležité, aby prosklené plochy byly orientovány ideálně na jih, čímž dostaneme solární zisky z těchto ploch. Nyní se dostávám k dalšímu bodu, což je návrh obvodového pláště. Minimální požadavky na obálku budovy jsou odvozeny od vyhlášky a jsou vypočteny dle vzorce na součinitel prostupu tepla referenční budovy, který se rovná FR krát E1 krát UN20J, kde FR je redukční činitel pro budovy NZEP, vyhláška ho určuje na hodnotu 0,7. E1 je součinitel typu zóny a pro typicky vytápěné zóny od 18 stupňů do 22 stupňů je to 1. Návrh dle minimálních požadavků je možný i pro NZEP 2 a nemusí to znamenat drahé technologie. Je však vhodné přiblížit se k hodnotám pasivního standardu. A také myslet na to, že čím lepší jsou tepelně technické vlastnosti obálky budovy, tím menší budou nároky na technologie a obnovitelné zdroje. Zde jsem si pro vás připravil graf součinitelů prostupu tepla jednovrstvým zdivem. Na grafu je možné vidět požadavek NZEP, který je znázorněn čárkovanou zelenou čárou, a všechny tyto jednovrstvé zdiva tento požadavek splňují. Jde o zdiva od tloušťky 30 cm přes 38, 44 až 50. Na dalším slajdu jsem si pro vás vybral 4 doporučené zdiva pro NZEP 2. Požadavek na součinitel prostupu tepla je zde 0,21 W na metr čtvereční krát Kelvin a samozřejmě lepší. Jsou to dvě produktové řady Proterm, Proterm Eco Plus Profi, Profi Dryfix, Proterm T Profi a Profi Dryfix v tloušťkách 38 a 44 cm. Rozdíl mezi těmi dvěma řadami je, že Proterm T Profi je keramická tvarovka plněná minerální vatou,
Oproti tomu Eco Plus Profi je pouze keramická tvarovka. Když se podíváme jenom letmo na součinitele prostupu tepla, ProTherm Eco Plus Profi 38 má součinitel tepla 0,21 W na metr čtvereční Kelvin, což se dá považovat jako základní zdivo pro splnění NZEP. Oproti tomu ProTherm 44T Profi má velmi pěkný součinitel 0,14 W na metr čtvereční krát Kelvin, kde s velkou rezervou splníme požadavek. Další konstrukcí, kterou Wienerberger doporučuje pro NZEP 2, je iRoof. Je to střešní plášť, kdy požadavek je 0,17 W na metr čtvereční krát Kelvin a lepší. Připravil jsem si pro vás dva typy. Jeden je iRoof Top, kdy se jedná o nadkrokevní PIR izolaci a pro splnění požadavku je potřeba pouhých 160 mm PIR izolace a více. Dalším typem je iRoof Uni. Je to také nadkrokevní PIR izolace s tím, že je doplněna o mezikrokevní minerální vatu. Tady nám stačí již PIR desky o tloušťce 80 mm a lepší. Důležitou součástí návrhu jsou také konstrukční detaily. Konstrukční detaily z toho důvodu, že máme pro ně vypočteny 2D teplotní pole a lineární činitel, tedy při správném návrhu a volbě konstrukčního detailu můžeme snížit přirážku na tepelné vazby oproti referenční budově, kterou vyhláška stanovuje na 0,02 W na metr čtvereční krát Kelvin. Zde vidíme detail soklu, jedná se o obvodové zdivo ProTherm 38T Profi, jedná se, jak už jsem říkal, o cihly plněné minerální vatou. Tento detail je velmi dobře vyřešený. Dále si můžeme podívat na konstrukční detail okna. Také se jedná o zdivo ProTherm 38T Profi. Máme zde taky posouzeno v 2D teplotním poli a vypočten lineární činitel prostupu tepla. Dalším a již posledním příkladem detailu je nadpraží okna s překladem KP7, kde jedná se o opět systém ProTherm 38T Profi a máme pro něj taky spočtené teplotní pole a lineární činitel. Nedílnou součástí pro splnění požadavku NZEP 2 bude čím dál častěji nutnost doplnit fotovoltaiku. I při skutečně špatném návrhu lze vždy doplnit stavbu více fotovoltaickými panely. Zde jsem si pro vás připravil příklad průkazu energetické náročnosti budov patrového domu ve srovnání, co bylo před rokem 2022 a po roce 2022. Jedná se o vzorový Wienerberger E4 dům. Stěny jsou z cihel ProTherm 38 Eco Plus Profi, což, jak jsem se již dřív zmiňoval, je cihla se součinitelem prostupu tepla 0,21 W na metr čtvereční krát Kelvin. Ostatní konstrukce byly zvoleny dle legislativních požadavků a zdroj tepla jsou tepelné čerpadlo a krbová kamna. Jak je možné vidět na levém průkazu, požadavky pro výstavbu nové budovy do 31.12.2021 jsou splněny, ale při přepočtu na rok 2022 již nejsou splněny. Jak vyřešit tento problém? Rozhodli jsme se, že doplníme fotovoltaické panely. Celkem jsme doplnili kusů fotovoltaických panelů. Plocha všech panelů je 13,39 m². Je však nutné brát na zřetel, že počet fotovoltaických panelů lze zmenšit při zlepšení obálky budovy, například použitím lepšího zdiva, použití lepší střechy, více izolace do podlahy a podobně. Závěrem bych vám rád ještě nastínil, co nás ještě čeká v blízké budoucnosti. Co nás čeká a nemine, je jisté v roce 2023, přesněji od 1. ledna 2023, kdy nabývá v účinnost poslední část vyhlášky a dovolím si citovat odstavec, který nabyde v platnost, a to
v budovách nebo zónách s chlazením, úpravou vlhkosti nebo s výrobou elektrické energie se provede výpočet s intervalem nejvýše 1 hodiny. Pokud se nad tímto odstavcem zamyslíme a zjistíme, že pokud na objekt umístíme fotovoltaické panely nebo použijeme rekuperaci nebo se rozhodneme použít klimatizaci pro chlazení, budeme muset použít interval nejvýše 1 hodiny. Pokud to zase srovnám s tím, co platí teď, tak nyní se výpočet průkazu energetické náročnosti budov používá s měsíčním intervalem. Ještě bych se krátce zmínil k Green Deal a Fit for 55. Aktuálně Evropská komise projednává směrnici EPBD, která nastíňuje tyto milníky, což je rok 2030, a klade důraz na snížení emisí skleníkových plynů nejméně o 55% ve srovnání s rokem 1990 a v roce 50 má za cíl snížení skleníkových plynů o 100%, tedy neprodukovat skleníkové plyny. Směrnice EPBD taky prosazuje velmi elektromobilitu a snaží se ke většině budov instalovat dobíjecí stanice pro elektromobily. To by bylo ode mě pro zatím všechno a já vám děkuji za pozornost.